A 30 ve stínu a možná ještě víc. 32 ve stínu, i lvům je dneska hit. Chtěl bych být květem leknínu, jo, to bych si kvet. 32 ve stínu, dochází nám let. Jde o životní styl, spojení s přírodou, svobodná kultura těla. Dnes na turismus, před listopadem 89 nudismus. Jak se v Československu nudistům žilo a kde se scházeli, ukáže dnešní retro. Zavzpomínáme na dobu, kdy nudistické pláže vznikaly. Tady Šeberák vznikl až potom, když jsme začátkem 70. let dělali Ameriku a měli jsme se tam docela dobře. Uslyšíme, jak proti nudistům zasahovala veřejná bezpečnost. Policajti s megafonama nás vyzývali, abychom opustili okamžitě lom. Nám se samozřejmě nechtělo, bylo krásně, chtěli jsme se koupat. Zásah na Šeberáku 50krát bokově, 52krát domluvou. Jedeme, konec základna. Připomeneme si pravidla, která bylo radno na nudaplážích dodržovat. Pokud by se tam jenom někdo vyskytnul s fotoaparátem, tak okamžitě putoval pryč z nudapláže. Byla tady parta takových těch skalních, který tady měli nůžky a když někdo se nechtěl slíknout, prostě vzali nůžky, šmyk, plavky a šlo to dolů. A o své nudistické zážitky se podělí novinář Josef Klíma. Já k tomu nemám žádnou tu jako vznešenou filozofii, jenom prostě je mi nepříjemný koupat se v plavkách a je to přirozenější. Svléknout se na pláži do naha, tak to chce zpočátku odvahu. Podívejte se, kolik ní měli příznivci opalování a koupání bez plavek v době, kdy nudistické pláže teprve vznikaly. Ještě jedna novinka z Brna, tentokrát z brněnské riviéry. Tady totiž otevřeli k velké radosti mnohých brněnských mladíků i otců Evinu pláž, tedy vlastně pro muže zapovězené území, které ovšem tolik vzrušuje a láká. Nám s kamerou byla ovšem návštěva dovolena. Tak československý nudismus, kdybychom to vzali, tak už začal za první republiky, ale to byly takzvaný pekáče, protože to bylo jenom pro ženy. A po válce to začali první Brňáci v roku 68, 69, ale tím pádem to okamžitě skončilo. Co osobně já vím. A potom jsem to začal já. Bohužel, jo, prostě úřady a příslušné orgány tomuto nepřáli, jo. Takže jsme se začali prostě počátkem nějakých 60. let svlékat zde. Tady Šeberák vznikl až potom, když jsme začátkem 70. let dělali Ameriku a měli jsme se tam docela dobře. Poprvé jsem se setkala s nudismem v Rumunsku, bylo to v 70. letech v Eforii Nord, kdy teda tam byly oddělené pláže, zvlášť ženy, zvlášť muži. Po návratu z Rumunska jsme hledali, kde by byla možnost se koupat bez plavek, ale v tehdejším Československu nikde možnost nebyla. Náhodně jsme objevili lom Amerika. Tak jsme sem s kamarádama přijeli. Samozřejmě touha po vykoupání byla veliká, tak jsme slanili. Bylo to docela náročné. Vykoupali jsme se bez plavek, byli jsme tady sami 4. Najednou se objevily další 2 postavy, přidali se, tak už nás bylo 6 bez plavek, co jsme se koupali.
a takhle se různě přidávali a tím tady vznikla nudistická pláž. Tamhle byla přístupová cesta, tam viselo ocelové lano a po té úzké cestičce až sem dolů na tu špičku jsme prakticky přišli, museli jsme přebrodit a na druhou stranu jsme se chodili koupat. Já jsem v tom pokročilejším věku se dostal, myslím, k naturismu nebo k FKK, nebo jak to nazveme, přes, řekl bych, časopisy z historické, dneska už z Německa, kde vlastně jich vycházela celá řada, a tak jsem se poprvé dozvěděl o něčem takovém, jako že se dá koupat normálně v přírodě bez oděvů. No a potom jsem už v nějakých 15-16 letech vyrazil na kole značky Favorit do východního Německa na Rujánu a tam už jsem to zažil vlastně na vlastní kůži, na vlastní oči a tak. Já jsem se setkal poprvé, tuším, že to bylo v Adlersbachu, kde byla jedna z nejznámějších nudistických pláží, myslím i v celé republice, ale ve východočeském kraji určitě. Provozoval se tam cirka 10-15 let, to ještě bylo v hloubi komunismu. A potom to tam najednou začali rozhánět nás, tam ty ochránci přírody a správce Národního parku. No až to postupně to tam úplně vymizelo, dneska tam je naučná stezka kolem. Tak nám určití pracovníci, jak po lesí, tak policie, řekli: Pražáci, seberte se a tahněte na Malou Ameriku. Tam jsem strávil přepichových dní, až to tam zase začalo prostě hořet. Tak jsme si tady našli šeberák. Ten šeberák je zhruba tak před polovinou 70. let. Tak tady na tomhletom place bylo 3 až 3,5 tisíce lidí, to znamená deka vedle deky. Adamy této za bývalého režimu neměli vůbec jednoduché. V 60. letech je vyhodili z lomu Amerika na Karlštejnsku a tak si našli opuštěný rybník Šeberák v Kunraticích, jenže ani tady neměli klid. Koupat se bez plavek totiž bylo nelegální. Pane Klímo, jaký je to pocit být na pláži nebo ve vodě bez plavek? No proto jsem se začal vlastně koupat na Hatej, protože jako ten kontakt s tím živlem je absolutní. Prostě nemáte žádný mokrý plavky na sebe, když vlezete a já k tomu nemám žádnou tu jako vznešenou filozofii, jenom prostě je mi nepříjemný koupat se v plavkách a je to tohle přirozenější. Chce to hodně odvahy se svléknout poprvé. A kdy jste to udělal poprvé? Já jsem začal už v 60. letech, ne tady, to jsem neměl auto a bydlel jsem kousek od Ameriky, to je takový slavný lom, že, kde se natáčely různý indiánky. Ale bylo to opravdu takový, jako, že tam panovalo ticho, tam nikdo nekřičel, jo, tam se hrály šachy, jako už tam ty lidi se tam znali, bylo to strašně jako takový vznešený tam. No a teprve, když jsem si pořídil Trabanta, že, v 70. letech, tak jsem začal jezdit sem, no a toto tady taky vypadalo jinak, jako žádný stánky. Tady jako bylo taky to takový jako trošku jako protest, že? A styděl jste se poprvé, když jste si ty plavky slíkal? Víte, že já se to nepamatuju. Mě bylo asi 16 nebo 17, myslím, že jsme byli s nějakýma kámošema a ani mi to nepřišlo. Všichni tam byli nahatý, tak mi nepřišlo, že bych měl být oblečený. Styděl bych se byl oblečený mezi nahatýma, což se tady občas stává, že sem někdo přijde oblečený. A já se divím, že se nestydí, jako mezi náma nahatými. Jsem třeba já oblečená. No tak já teď taky. Ale nestydím se, jako ani moc. Co na to říkalo vaše okolí, že jste vyznavačem nudismu nebo naturismu dneska? No tak já jsem, hlavně třeba děti, že jo. Já jsem samozřejmě taky jako přemlouval děti, ať se jdou koupat, nenutil jsem je, ale do určitého věku oni jako jo, nahatý, ale pak jako dostali to stydlivý období a dneska by se neslíkli, jako. Takže moje okolí si myslí, že jsem blázen, samozřejmě.
Nudistické pláže se postupem času stávaly čím dál populárnější. Někdy stačilo dát na břeh rybníka symbol přeškrtnutých plavek. Jindy nuda pláže vznikaly za mnohem dramatičtějších okolností. My jsme měli většinou vždycky, já nevím, takový zvláštní holky, který jako nahoře bez jako jo, ale tak samozřejmě se trošku styděli, že jo. A tak my jsme vyhledávali takové místa, i jsme chodili taky k řekám, že jo, různě, to nebylo jenom tady, nebo na těchto plážích, že tak prostě kde bylo možný a kde, aby jsme nikoho nepohoršovali, že jo, tak jsme byli tam, no a tak tam to šlo jako, no, tam jsme se slíkli a tak holky většinou vždycky jenom vršek, no a pak ono na tom nic není a, no a pamatuju, že tyhle ty holky dodnes jezdí a jezdí semka za mnou. Věděla jsem, že tady je nudý, ale chtěla jsem to taky zkusit, tak jsem sem přišla, no byla to pro mě hrůza. Takže jsem si vzala, tady mě řekli, že se musím slíknout, to jako tady hlídali, že prostě nudy a nikdo v plavkách. Takže jsem se slíkla, šla jsem tamhle dozadu, vysoká tráva, po 4 do vody, po 4 zpátky lehla jsem a nevěděla jsem, kde kdo je, jestli tam leží pán nebo žena, prostě. Pro mě to tady vůbec to, no ale pak jsem si jako zvykla. Když jsme měli chuť na pivo, tak jsme si doplavali tamhle k těm oblečeným, když tady nebyly stánky ještě, ale měli jsme kruhy každý jeden kruh a pak jsme si před hospodou ve vodě střihli, kdo pro to pivo půjde. No a kdo vyhrál, tak si vzal ty 4 kruhy, oblík si je na sebe a šel dovnitř do té hospody pro pivo a oni se ptají, proč máte ty kruhy? Protože jsem pod nima nahatej, jsem připlaval z nudistické pláže s kolegama. No takhle jsme si přinesli pivo, tam jsme si ho ve vodě vypili a plavali jsme zase zpátky. V roce 1900 nebylo asi takové párné léto jako letos. S přibývajícími roky našeho století se však zřejmě stále oteplovalo a ženy se při koupání kousek po kousku stále více svlékaly. Odvážného vrcholu prý ženy dosáhly v roce 1946, kdy se prvně oblékly, či vlastně vysvlékly, do atomových koupaček zvaných bikiny. Znalci dámských koupacích úborů nevšímavě přecházejí módu v nudistických táborech, ale přímo zlatým písmem se do jejich studií zapsal letošní rok. V módních salonech ve Spojených státech se zrodil nový model pro parné dny letošního léta. Kalhotky zatím zůstávají a ostatní vidíte sami. Vlastně viděli byste, kdyby včas nezakročil cenzor. Oblíbený plavecký stadion v Podolí, sem jsme v 70. a 80. letech se chodili koupat, ale nikoho z nás nenapadlo si slíknout ani horní díl plavek. Jelikož jsme hledali místa, kde bychom se mohli jen tak opalovat bez plavek, tak jsme si našli tady místo v těch skalách. Na mnoha místech, jako je například koupaliště na Štvanici nebo plavecký stadion v Podolí, vznikaly nudistické pláže zcela samovolně. V Podolí, kde jsme pořídili naše záběry, se příznivci opalování bez plavek shromažďují nejen na označené Eva pláži ve Stráni u hřiště, ale i na horní tribuně plaveckého stadionu. Někteří možná o existenci oficiální nudistické pláže v Podolí nevědí, druhý možná připadá cesta ze Stráně za osvěžením v bazénu či u stánku s občerstvením příliš dlouhá. Viditelné označení přístupu k nudistické pláži jsme ale v Podolí postrádali i my. Jezdil jsem převážně sem na Šeberák, protože pro mě to bylo tak nejdostupnější. Slyšel jsem právě i o té Americe, jo, slyšel jsem i o té Lhotě, ale pro mě to bylo nedostupné, neměl jsem ještě auto v té době. Já jsem sem chodila v celku pravidelně, no. My jsme chodili, dá se říct, celá třída na gymnáziu, já jsem studovala tady v Hradci Králové. A občas nás teda ty policajti jako přišli na pláž a chtěli vědět jméno a adresu, že jo, a občanku, no jak to tak chodilo tenkrát, no. Ale my jsme jim stejně řekli falešný a nic se nedělo.
bylo na týdenním pořádku, že třeba tady na sousedním písníku Hrádek Oplatil jezdila loď s příslušníky SNB a ty stlampači prostě vyhlašovali tam přítomným nudistům, že se mají rozejít nebo se obléci a tak, takže to bylo velmi komické. Bylo to přesně tak jako za Četníka ze Saint-Tropez, kdy prostě byly zátahy na nudisty. Oblečte se! Honem se oblečte! Honem! Pojďte do vody! Jako na manévrech! Jako na manévrech! Teď námořnictvo! Nástup! Zpátky! Pláží! Stát! Stát! Tady jsou taky! Na druhou stranu! Na druhou stranu! Doklady, prosím. No ty policajti těm vadilo, že se tady opalujeme nahý, jo. Nikoho jsme tím neotravovali, protože tady to je všechno odlehlý, daleko od civilizace, když se to tak veme. No a prostě jim vadilo, že se tady lidi koupou nahatý. Mysleli si, že se to dělá nějaký porno nebo co a ono to nebyla pravda. Když se policajt rozhodl, že jde vybrat pokutu, musel slanit dolů, musel přebrodit, ale přebrodit v uniformě to se mu nechtělo, takže uniformu slíknul, čepici si nechal na hlavě, přebrodil, uniformu zase oblíknul a čepici si sundal a prakticky vybíral do čepice. Byl jsem na Šeberáku a tam to bylo na služební cestě v poledním volnu. A byl problém, že nás tam chytli policajti a odvezli nás a museli jsme napsat protokol a takový nějaký bu a tohleto a nakonec jsme zjistili, že teda to poslali na podnik, no, který mě potom vlastně vyměřil takovou pokutu, že jsme byli tenkrát bez prémií a bez částečné výplaty 2 měsíce. No tak tady na Šeberáku policajti museli zasahovat na základě udání. Naproti byly tenkrát už chatky, jako jsou tam dneska jsou tam i rodinné domky. A jedna paní na nás pravidelně volala policii, tenkrát VB, že jo, a z důvodu pohoršení. Normálním okem by to neviděla, tak si obstarala dalekohled a pozorovala nás dalekohledem a ty policajti kolikrát vysvětlovali, že kdyby neměla dalekohled, tak jí vlastně nic nepohorše. A ona už tenkrát povídala, že to je její plný právo a svoboda, že si může koukat kam chce a že tady nebude koukat na nějaký devianty, jako jo. A já jsem tady ležel jednoho dne s pánem, kdy jsem se vykládal politický vtipy ve vysoké trávě, asi tak tenkrát v mém věku. A najednou se tam objevil uniformovaný člen VB, zasalutoval a povídá: čest práci, kontrol občanských průkazů. No tak já jsem začal hledat občanku, ten člověk něco vytáhl, nevím doteďka co, a ten policajt zrudnul, začal opět salutovat, couval a povídal: pokračujte, pokračujte, jako jo. Odcházel se slovy pokračujte, tak jsem povídal: prosím tě, co jsi mu to ukázal? A on povedal: to nic, to prostě. A já povedal: ne, mě to zajímá, prosím tě, ale to tě nemusí zajímat, prostě jsem mu něco ukázal. Tak to bych, já nevím, co jim vadilo, ale já si myslím, že to bylo daný tou dobou, že prostě oni hlídali, aby se nějak nepohoršovalo, že jo, nebo něco. Tak si to asi vysvětluju, no. Legalizace československého nudistického oficiálního hnutí jsem vyřídil v roku 1983 hlavně přes ministerstvo vnitra. Zlom přišel až s vyškrtnutím článku stanov ministerstva vnitra o povinnosti se zahalovat v roce 1983. Já jsem je usazoval tím, že jsme srdce Evropy a jediní nejsme oficiální. A oni mě říkali: to není pravda, Svaz sovětských socialistických republik a tohleto. Já povídám: chceš mě tvrdit, že Litva? No jo. Já pám: tak ještě to řekni jednou. No jo. No je to Svaz sovětských socialistických republik. Chceš mě tvrdit, že Moskevská oblast není Svaz sovětských socialistických republik? Tím se mě ubil. Povolit oficiálně nahotu na veřejnosti se žádnému úřadu nechtělo. V roce 1986 k tomu jako první sebral odvahu právě starosta Kunratic. Stalo se mi, že jsem jel
s jednou ženou tehdy do Sovětského svazu a seděla vedle mě a musela si odsednout, protože když zjistila, že jsem z Kunratic, kde mají nuda pláž, tak říkala, já vedle tebe nebudu sedět, ty seš ten sprosťák, co má tu nuda pláž. Od té doby jich po Praze vznikla celá řada. Za horkého počasí to na Háče táhne také na Hostivařskou přehradu, koupaliště Džbán nebo do Žlutých lázní. Tady zažívám takový různý, samozřejmě věci tím, jak jsem se stal, aniž bych o to zůstal populárním, tak najednou jako ty lidi mě okukujou a snaží se mě někdy fotit na mobil a nevím, kde se to objeví, třeba v nějakém bulváru nebo tak. Takže se tady moc nepotuluju, spíš se tak vykoupu, lehnu si a když jdu ke stánku, tak si vezmu přes své ruční. Jezdil jste za socialismu do zahraničí na nuda pláže? Byl jsem v NDR s manželkou jednou, jsme byli, ale byla tam taková zima, že jsme se ani neslíkli. Tam pravidelně to byla zima. Já si myslím, že jsme se asi 2krát koupali, ale bylo to tam prostě příšerný, fujavice a ledovka. Takže ani na žádnou nuda pláž, že byste si zašel, tak se podívat? My jsme byli někdy na nuda pláži, no, to byl FKK, to byli takový ty průkopníci, no. Tam mi připadalo srandovní, když hráli volejbal a teď si jim ty pinďurekli bimbali sem tam, jak skákali jako. A přijde vám ta náhota někdy srandovní? Přijde, samozřejmě, přijde mi zvlášť jako srandovní u tak starých lidí, jako jsem já, že jo. Tady ty hezký mladý holky, u těch to je přirozený, že jo. Chlapi srandovní vždycky, když je nahatej. Protože v podstatě to ženské tělo je takový jako dokončený, jo, jako. To chlapský něco tam předšnívá, co tam nemá být a něco tam takový jako trapný trošku, jako. No ale tak já se nikomu nevystavuju a až se mě nikdo nekouká, když nechce, že jo. Je to neestetický v mém věku bejnátej, ale co, tak ať se na mě lidi nekoukají. No a vy, když jste byl třeba před tím listopadem 89, takhle jako poprvé na těch nuda plážích, jako sledoval jste ty holky? To víte, že sledujete holky, vždycky sledujete holky, já je do dneška sleduju, že to chlapovi nedá, ale pravda je, že na těch nuda plážích většinou je víc starých lidí, jo, jako ku podivu, jako ty důchodci tam přibývají nebo převažujou, ale převažovali vždycky, takže ty hezký mladý holky se asi chodí koupat někam jinam, no. A jaká je vlastně ta voda? Už jste ji vyzkoušel? No, tak pojďte. Tak běžte, já přijdu. This is my freedom. This is my voice. My peace of healing. My blind-eyed choice. Na nudistické pláži platila a stále ještě platí jistá pravidla. Jejich porušení se často trestalo kuriózním způsobem. O mnohdy neuvěřitelné až bizarní situace přitom nebyla nouze. Fotoaparáty to nás ani nenapadlo brát sebou, protože na nudistickou pláž to bylo takové pravidlo, že kdo měl fotoaparát, tak jste mu ho klidně mohl vzít a vyndat film. Pro zakladatele dalších takovýchto pláží však máme jedno doporučení. Vykácejte poblíž rostoucí vysoké stromy, kvůli sluníčku, aby nestínili. Místní nás akorát okukovali ze zhora. Měli sice dalekohledy, to je pravda, ale my jsme to tak brali, že zase tak asi nás nevidějí, jsme se koupali, opalovali jsme se, takže asi nám to zas tak nevadilo. Konkrétně tady na Opaťáku, co já pamatuju, tak tady byl takový klučina kudrnatý, menšího vzrůstu z Opatovic a ten všechny obcházel celé odpoledne a upozorňoval, že se nachází na nudistické pláži a že je třeba se tady svléci. To byla taková pravidla tenkrát a myslím si, že to byla velmi praktická pravidla. Byla tady parta takových těch skalních, který tady měli nůžky a když někdo se nechtěl slíknout, prostě vzali nůžky, šmyk, plavky a šlo to dolů. Tadyhle takhle v těch místech býval plot. Původně býval průhledný, ale pak se na něj dal rákos, aby sem lidi moc nekoukali, nebo my, aby jsme nekoukali na to pole, jak to tam vypadá. Chodilo jich spousta z toho pole šmírovat, no.
Bylo vidět, jo, měli tam i prostříhaný v tom rákosu dírky a koukali, no. Dneska se říká, že tenkrát to byl prostě nudismus, že to byl odpor proti režimu a prostě jakási násilná svoboda, že já si můžu dělat tady za tím keřem v tom rákosí, co chci. Myslím si, že to byli jednotlivci, ve velké většině to byli lidi, kteří vyhledávali čistou vodu, koupání, trávník, prostě volný pohyb, takže nepovažoval jsem v 80. letech nudisty, naturisty za nějaké velké extremisty. Právě chodili nahý, no. To je pravda, ale nesměli spolknout to jabko poznání a zjistili, že každý člověk je jiný, jo, když je nahatej. No, právě spousta lidí to ještě pobuřuje. Patříte mezi ty, kteří před listopadem 1989 chodili na nuda pláže? Jaké jsou vaše vzpomínky a zážitky? A pokud raději chodíte v plavkách, vadí vám nahota? Napište nám na www.retromanie.cz. Mějte se hezky a na viděnou. Tak mezi nás přijď, kdo máš holouři, tím heslem se řiď, slunce nad tě sviť. Naklademe požadavky, nevyrábět žádné plavky, jinak bude v hlavních rolích živý řetěz zadků holých. Od Můstku přes magistrálu až k budově federálu, tak rozdaná karta je nudistické partaje.